Takže čau lidi, zdravím vás, jsme tu Crossfire, je to Team Deathmatch na Skokilu v mapě Submarine, jsem tu já, Strike X, zkušený Crossfire player a začátečník Enter.cz.x. Zdravím vás lidi. A náš host, velice úspěšný let's player z Minecraftu, Atari. Ahoj lidi. Ale ten nám do toho kecat nebude, protože nehraje. Chudák. Já měl celkem líto Pajna. Pajna špece. Ale nebojte se, Švecu je hodně, takže se můžete chvíli splet. Jo no, Švecové jsou skoro v každém panelu. Tohle jako rakovina. K tomu se vyne jedna historka, to jsme šli po svičáku a koukali na zvonky a víte, kolik tam bylo Švecu. Ty seš genius. Kde seš? Chci tě zastřelit. Takže zatím na ty lodi nahoře. No. Hej, už tu jsme tři. A kdo je s náma? Nevím, je s tebou. Připojil se k tobě. Aha, dostali mě. Protože mám blbou zbraň. Máme. Já jsem myslel, že mi dáte aspoň nějakou jajtý hosto. Počkej, kdo to je, jak se jmenuje? Cloud? No. To je Richard. Tečka Cloud? Jo. To je on. Sakra, blbej granát mě vodělal. Za to se ti fakt nevím. Tady tahle zbraň úplně tupá. Jako má? Hezky si vám svoji M4, jako si můžu být. Zdeš dobrý. Hej, co jsi dělal? Za mnou tu. Jinak to, co o mě ještě neví snad nikdo, to je to, že... Jsme dva, vole, protiče. Aha, já mám protiče, protiče. Že nenadáčím jenom let's play, ale dělám i songy, který stejně tam nedávám, takže ty... Ale tohle není video o tobě, takže prosím. Já nejsem žádný Pavel Švec. Tu mě býváš. Pajne, tady není pro tebe, aby si tu mohl udělat reklamu. Jo, asi tak. Ale dělá, no tak. Ale tady si hlavně dělá reklamu náš velký let's player z Minecraftu, Ainsr, co se? Ten, kterýho jsem právě teď vykopnul. Hej, ale fajn. Jo. A nech toho nebo kiknem my tebe. Ne, to nemůžete. Já teď si srandu, lidi, malem zapadu. Omlouvám se za ní. Příští let's play bez mě. Nikdy ne, paj. Kdo? Já jdu, kdybys neměl mluvit prostě. My budeme jedineční a budeme mluvit prostě. Ano, správně. Dokonce ani Google nemluví prostě. No a co? Šiško, šiško, šiško. Šiško. Šiška. Někoho jsem přibal, koho jsem přibal. Co šum? Všichni to šum. Stefan to šum. Opa, šulín dostal. A šul dostal. My to nejde. To seš. Ah, přibal jsem tě. Zdravím všechny buštíky. Sklapně paní. Hlavně tebečky. A taky Kogiho. Sorry Kogi, ale musíš si to přiznat trošku. Ale prosím tě, hele, příští hruky. Ano, správně. Zabijte paní. My tu netolerujeme urážky. Já nikoho neurážím. Identity.
dělání si reklamy na cizí jména. Na jiný stranu. Tak proč jména, si, jako si proč jste mě, mi prozradili identitu právě ještě před chvílí? Ale prosím tě, ty nikdo nezajímáš. Ani nikdo nezná tvůj debilní kanál, který se jmenuje Atari. Nahráváš tam s Rostou. A je ti teprve kolik je? 11 let, vole? Takový ne. Děti nemůžu dělat vlastně. Teď nemáš ani zmutovaný hlas. Hele, nemáš zmutovaný hlas. Je pryč. No. Ne, nemáš zmutovaný hlas. Jo, no. Jsi paní. Ty vypadni. Ty vypadni. Nikdo tě nemá rád. Můžu vás kdykoliv kiknout, možná se z toho nevšimne, ale fakt, že jo. Možná si z toho nevšimne, ale my tu děláme let's play. Neměl bys na možná si z toho nevšimne, ale mě to nezajímá. Já bych řekl, že by tě to mělo zajímat. Jo, no, asi tak. Škoda, že ho nemůžu kiknout. To je váš. No tak, proč máte tak dobrý lidi v týmu? Jako třeba, ale já. Jako třeba mě? Ne, no, tebe zrovna ne, no ale. No tak, proč mám tak... Dobrý den lidi, zdraví vás tady a dneska natáčíme let's play na Halo 1. A už je to jasný, tady stáně někdo bude mít play. Klíč. Tady někdo stáně bude mít klíč. Já to nebudu. Ne, nebudu. Já nebudu. Ne, lida, to byste se vy dva museli odpojit a já nikam nepůjdu. Zatím co já, budu slavnej let's play. Ty nebudeš slavnej. Zatím ty budeš vzpomínat... Schutí na ty tvé blbý videjka. Kde jsi stejně nemluvil? Mluvil. Ne, to zase mluvíš o sebe. Jo no. A co bylo to? Já aspoň po sebe nedělá nebudu to. To byl ho nenaschoval, víš, pajne. Čekou ne. Cože? Že to nebylo ono. Tady někomu jdeme to. Tady jdem někomu za... objasnit identitu, vole. Čekou ne, haha. Jo, no, čekou ne. Kdo mě jde objasnit identitu? No, čekou ne. První, co když nikdo ne, neříká Atari, ale čekou ne. Všichni ví, kdo se najdou si tě. Já nejde. No, čekou není Atari, já jsem Atari. Sklapni čekou ne. Co na to vtipně o čekou ne? Hej, to je tak pomalu, tak 50 kilů tam. Jo no, protože si myslím, že jsou taky vyrovnaný. Ne, to ne, protože je tu málo lidí. Tuhle mapu nikdo nechce hrát. Já bych si zahrál. Někdo mi jsem dal zahrát. Jo, to jsem byl já, proč? Díky. Už to hra. Idiot, jsem ej. A co já, ne? A ty jsi úplně někde vzadu, kamarádi. No jo no, to je schválně. Tím se plně jedna velká historka, já jsem se jednou seknul ty turbíny a musel jsem se odbouchnout granátem. To fakt ne. Jo no, to fakt. To jsou věci, hranice absurdity, ale tohle fakt by vyhrálo první ten kamarádičku můj. Bych řekl. Já ne. Hej, dostal jsem ho. Ej, tak si založte svůj ten. Takže svojí konzervaci. To taky už konzervaci. Vy se zakonzervovat, Pajne. No, pač, já si tady natáčet svůj let's play, tak. Pajne, ty nemáš let's play. No, takže budu natáčet za tři. Hej, počkej, nebrdni. Chlupo, počkej. Ty jsi... Ale jsi... Jde. Jsi žid. Ej, no tak dopadne to jako ten let's play z toho Halo 4. Ne, tohle natáčím se správně. No, když právě. Jak jsi říkal ty ten svůj proslulej program? Fraps. Ne, ty jsi říkal, že nějaký třetí. A že Fraps nikdo nepoužívá, pardon, za ty krky. Že nikdo jsem neřekl. Fuj, jsem rodit až sem. Fraps používám i já. Jo, já jsem neřekl, že nepo. To je co říct, pane. Že je dobrý. Když používám, říkal o nějakým debilním programu, který nikdo jiný nezná, to je dobré. Clown Studio. Clown Studio? Ty jsi clown. No tak, pane. A to bylo fakt drsný, sorry. Jo, no to studio, no, jo.
Existují nějaký meze a... Ještě, buď už ticha s těma mezema. Buď. Až. A mě ještě někdo ze zadu Ainsra. Protože je pěkná svině. A nebo dokud. To už nebyl Ainsra. To už byl někdo jiný. Já se budu hlídat obě dvě. Takže se budeš hlídat? Obě dvě koule. To ti neřeknu. Hej. No tak, došla mi na boje. Můžu vám zkazit celý video beatboxem. To bys neudělal. Že ne? Ježi, můj čoč. Někdo jsem sundal. Vyhráli jsme, tak druhá je. Tak jo, tímhle bych ukončil náš první let's play, rozluč se. Čau. Ne, ještě jo, jeden. Já vím, ale tím ukončíme tenhle, protože to bude mít do 15 minut, tak se rozluč. Jo, tak ahoj. A těším se na další video. Já ne, čau. Nebo už nebudem natáčet. Jo, tak vám to dám.